Ahoj děti, v Matýskově matematice jsme postoupili na stránku, která je nadepsaná čtyři plný obdelník, no a jako vždycky začínáme prvním cvičením. Přečteme si zadání, tak to zkuste. Tak, slyšel jsem, že jste četli. Prohlížej a napiš čísla. Jedna, dva, tři. Tak co máme asi prohlížet? No, nejspíš tady ty rámečky a my se na ně musíme podívat opravdu pozorně, protože jsou tam zapletené dvě číslice. Červená jednička a modrá trojka. Aha, a já to podle té barvy budu tady psát do těch rámečků. Takže červeně, červený rámeček, je tady zapsaná jednička a já ji sem vepíšu. A modře trojka, takže sem napíšu číslici 3. Tak a teď se podívám na další rámeček. Co pak to tady máme zamotané? No červeně, takže do červeného rámečku co pak to ten je? To je číslice 3, tak číslo 3 a modře dvojka. Hele, zkuste ten další a ještě ten další rámeček samostatně. Na chviličku si přerušte video, no a potom si porovnáme svá řešení. Máte hotovo, ono to nebylo zase tak těžké. Tak červeně jste tady viděli zapsané číslo jedna. Tak, píšu jedničku a modře dvě, píšu dvojku. No a tady červeně číslo tři, píšu trojku. Tak a tady číslo jedna, píšu jedničku. Výborně. Mně se dařilo. Tak to pro jistotu to zkontrolujeme. Ano. Myslím, že jsme to udělali správně. Máme to řešení úplně shodné. Tak, tady bylo důležité se pořádně pozorně dívat, abychom viděli, které číslo je jak napsáno.